Takže čus lidi, já vás zdravím a vítám vás u dalšího Let's Play ze světa Shakes and Fidget. A dneska pro změnu na světě 23. A já bych si potřeboval vytočit nějaký elíky, sice mám jenom 83 hub, ale mně stačí ty střední. A potom bychom se mohli klidně podívat na nějaký lepší věci. Já dneska, sice ještě mi běží, potřebuji udělat nějakou touhu, nebo jakoby, samozřejmě to musím dojet. Ale level si myslím, že už asi nedám, no nevím, mohl bych, ale tak to už asi jedno. A třeba budu mít štěstí, tak hele, hnedka mám tady na sílu, ale ten já asi nepotřebuju. Síla 37. Tak, je špatný, abych potřeboval na výdrž. Ne věci, ale... víte co myslím. Je 44, 43, tak takhle je to lepší. Elík. Tak, já doufám, že padne nějak trošku dřív, protože já nemám samozřejmě úplně tolik hub na vyhazování a jak můžete vidět, tak zatím nepadnu ani střední, ani velký, ale velký vůbec neočekávám. To bych byl až moc velký laker, že by mi padnul až takhle moc brzo. Jinak padají od 33. levelu Němci, si myslím, že to mají docela dobře odzkoušený, takže jim klidně můžeme věřit. A teď to je asi lepší, docela dost. Já to koupím. Nebudu si hrát na žádný šetřílka a mám tam ještě další klíč. Takže já si koupím tady ještě lektvárek, ten střední. Děláme to takhle a možná ještě zkusím dát tři hubky do toho. Do zbrojírny. A tady štěstí není. A tady. Výdrž 43, no, to je docela pěkný. Výdrž 43 koupíme. A ještě teda něco málo. Výdrž 40, asi ne. Štěstí, síla, taky nic. Tady taky nic. Inteligence, štěstí, výdrž, síla. Tady to by bylo krásný brnko, kdyby nestálo 10 hub. Jak jsem já na tom? No! Úplně nejlíp na tom nejsem, ale úplně nejhůř taky nemusím říct. Tři zbraně a tři zbraně, které jsou mi úplně k ničemu. A ten štít mám jakoby docela dobrý, no. Ale chtěl by to ještě aspoň jednu věc. Jinak tady to mi padlo v questu, tohle mi padlo v questu. A tady to taky mi padlo v questu, takže já jsem vlastně vůbec nic nekupoval zatím. Asi jenom dvě věci. Víc ne. Obratnost, proč je tam obratnost a ne síla? Hele, tady máme sílu, ale zase špatně. Já se z toho zblázním, tak jo. Jsme vylepšení, dojel nám quest. Jak bychom si mohli zkusit podzemku, mám tady nějaký nový odemčený a můžeme zkusit teda rovnou tu Starokrysu. Já si myslím, že by měla padnout. Tak co? Ukáž Starokryso, jaký mám na tebe damage. Epický a první epic. První epic je doma a je úplně luxusní. První epic, jeden epic ze 13 podzemek, moje úžasná bilance a můžeme jít rovnou dál na prachopíra. Tak se ukáž prachopíře, zase je to průzkumník, ale bez problému je dole, no jo, no zkušeně to dělá, masitý golem, tak se ukáž goleme, já si myslím, že mě asi dá ještě, bude přece jenom je o trošku silnější než já, ale už mu ubírám docela dost, na rozdíl třeba od rána, kamenný obr, aha, epic, 38 všechno, krása. Hezky to jde zatím. A já bych chtěl dát toho masitýho golema. Ale co ta tarantula ještě? To je zase průzkumník, ale down a zase epic. To je škoda, že padnou zase opasek. Ale tak lepší než drátem do voka. A můžeme si zkusit ještě ohnivýho elementála, na kterýho mám. Musím říct rovnou teda, ale asi ne. Co ten masitý golem? Kousek. A je down. Paráda, pecka je down. A náhrdelník bohužel bez epiku, ale tak to vůbec nevadí. 685 goldů za něj, to je docela slušný. Já jako nevím, jestli který z nich je lepší, protože ono teď na těch menších úrovních se vyplatí tak nějak oba. Pána temnot nedáme, můžeme zkusit... Koho máme tady ještě sírovýho lupiče. A to je var, aha, tak toho nedáme. A můžeme zkusit teda asi ještě jednou, jednu hubku obětujeme do shopu. Třeba kdyby náhodou padla něco luxusního a koukám, že
Tejhle brnko se mi docela povedlo vytočit. Teda, přilba samozřejmě. A já bych se asi prodal tady ten epic a ten klíček. A naklikal si za to staty. Budu sobec. A naklikám si za to staty. Trošičku výdrže navíc neuškodí. A myslím si, že to máme toho kouzelníka, takže trošku ještě vylepšíme inteligenci a obratnost, aby jsme měli trošku větší defense. Já nevím, jestli jsem vůbec zaplou. Zaplej zvuk, nějak, protože mi to teď nějak nehraje. Jo, už. Už to slyším, už je to v pořádku. Takže toho ohnivého elementála. Kaš. Kdybych mu dal kritika. Oh. Ty, kdybych mu dal kritika, tak on je dole vlastně. A když nedostanu kritika a dám kritika, tak je teoreticky down. Oh, nice! Pojď, come on, come on! Škoda. To padne. No tak. Došly houby, ale... Ne, nedošly houby, ale paráda je down. Výdrž inteligence 26, 22. Bohužel je tam inteligence, takže to musíme prodat. Ale 37. level, já si myslím, že jsme se docela vytáhli na 18 podzemek. A jde to jako nic, tyhle Andyček je asi o trošku líp na tom než my, on má kolik? 21 podzemí a je to 39. No, já si myslím, že musíme těsně v patách. Pán temno, toho asi nedáme. No ještě je to průzkumník, aha, dobře. To nemá smysl pokoušet, já tady mu zaplu ještě maďarskou 12. Mi teda ještě bohužel nepadlo album. A normálně my jsme, díky, že jsem mě přijal, my jsme, já jsem se tady najednou podíval asi v 8 hodin večer do chatu a najednou tady vidím 230 hub. A já se tady chci projet takhle krásně, kdo nám to dal, poděkovat mu a on nakonec tady není prostě ten člověk. Tak já nevím, kdo nám sem dal 230 hub, ale každopádně, jestli je to někdo z vás, tak vám moc děkuju. Nevím, co se stalo teda a nebo třeba jsou na nás hodní maďarští admini a chtěli nám dát 230 hub do cechu, že? To je taky klidně možný, ale docela málo reálný. A to vy víte. Můžeme si dát nějakou arenku, protože jsem se teď zase trošičku vylepšil. Jo, můžeme zkusit Gilmaka. 567. Jestli jste se někdy koukali, tak já mám hodně vysoký základní staty, je to proto, že jsem prodával ten první klíč. A máme prostě jedny z nejlepších na serveru, i když nejsem vůbec nejlepší level, protože třeba tady Denis Žid má potrošku větší, ale tak to je to samozřejmě už tím, že on je socka a nedává moc goldu do cechu. A je to prostě moje máma Žid. Jenom 3000 goldu, chápete, jak je to ubohý. Na jeho level, já si tady úplně dole v pohodě, hej, kde jsem? Kde jsem? Já jsem se dostal nahoru, ty kráso. Ou, na ně kalejká tu pozici mám darováno 1700. Já jsem spokojený, protože ještě nemám dneska odjetou touhu, tak jim tam ještě takhle něco dám, ať neřeknou, že jsem socka. Ne. Jo, já jsem přemýšlel, jestli mám říct, že točím nebo nemám, a tak nakonec asi ne. Nové video, tak já si myslím, že tady to video vydám někdy v 10:30 dnes večer, takže ve středu. Hele, 50 houbiček někdo dal kakaši na kaši. Děkujeme, děkujeme, děkujeme. No jo, no. Ještě by to tomu chtělo přidat jednu nulu. Tak, trošku provokatérství nikdy ne. Nikdy ne, neuškodí. A ještě, když se kouknete na moje album, tak je poměrně hodně libový. A nedal jsem do něj ani jednu houbu. Musím se vám přiznat. Nedal jsem zatím do alba ani jednu houbu. A já jsem na své album strašně pyšný, protože mám 304 vyhraných útoků a z toho nebyl ani jeden za houbičku. A mám 913 nalezených samolepek a 53% albumu, což mi přidává strašně moc ke zkušenostem. A ono je to fakt strašně moc důležitý. Protože vlastně já tady hraju opravdu s hodně malým počtem hub. Jste si mohli všimnout, tak jsem tady zatím utratil 200 hub rovných. A vemte si, že mám okřídlený, pak mám Drakogryfina
A teď jsem dal asi 10 hub do toho, do podzemka. A třeba potom si tady můžeme vzít Challengers, ne, třeba tadyhle Poxe, to je trošku lepší příklad, který má level 36, má stejně podzemek jako já, má o trošku lepší album, dobře uznávám, ale to je protože do toho dával hubky a má tady už utraceno nějakých, kolik to jenom bylo? 2000 hub? Ano, Poxe neuvěřitelný, utratil už tady 2000 hub a je na tom hůř jak já, takže je nehorázně trapnej. Ale můžete se kouknout klidně na jeho videa, na jeho kanál, má tam něco originálního, myslím, jsem se koukal. Ale nedal jsem mu odběr. Tak, jak můžete vidět, tak moje vaři jsou na tom docela špatně, na těch musím ještě zítra trošku zapracovat. A co tam moje S12, jo, jinak jsem vám chtěl ještě samozřejmě ukázat, chviličku. Chtěl jsem vám ukázat, že mě štěstí na světě 14 neopustilo a dneska jsem mi tady dostal do čarobchodu takhle náhodou krásný epický prstýnek na 3 staty a já ho samozřejmě nemůžu koupit. A proč asi, že jo? No tak je to asi úplně jasný. Měl jsem 9 hub, vsadil jsem a prohrál jsem. Takže bohužel mi to nevyšlo tentokrát. Dal jsem to ve škole a nevyšlo to prostě. Vůbec to nevadí, já si tady když budu chtít náhodou ještě někdy, tady totiž zdolat nějaký podzemí, tak si vytočím, že jo, full epic sám a potom ho krásně zdolám. A tady na tu náhodu hrát fakt nemůžu totiž. To by mi totiž potom nikdy nepadlo. Tak, svět 18, tam by taky mohlo být něco zajímavého, si myslím, ne? Možná bychom se tady mohli podívat do podzemka. Co je tady? Co chceš? Očarovat tento předmět, neuvěřitelné. Tak, Helgor pekelný. Asi to mám trošičku nahlas. Oh, docela kousek chyběl. Škoda. To mohlo padnout, já jsem to cítil v kostech. A ještě si zkusíme nějaký podzemko na Anetce. Možná, že by jsem udělal takový trošku akčnější díl. Ano, akčnější v klikání, samozřejmě. Protože já jsem si tady koupil ještě jeden opasek a dneska ráno jsem nechal tady slepému vrhači přesně takhle málo. Takže já si myslím, že by třeba mohl i padnout po chvilce. Co říkáte? Padne mi v tomto let's play? Já si myslím, že ne. A taky si myslím, že pokud ho dám, tak mi 100% nepadne epic. Protože jsem to prostě já a mě epiky nepadají. A najednou ubírám nějak strašně málo, se mi zdá. Můžu zkusit asi vytočit ještě třeba jednu věc na obratnost. Místo čeho by se mi tak hodilo, asi místo prstínku, jo. Já doufám, že nebude stát moc, anebo místo místo toho prstníku by to bylo lepší, ale tak co nadělám, máme tady toto a můžeme teda teďkon zkusit, já si myslím, že teďkon máme o trošku větší šanci. 122 tisíc životů mu zbylo. Hej, ale teďkon to si ze mě dělají srandu, ne? Ježíš Maria. To bylo třikrát po sobě. Mus bylo 100 000 životů, hej, tak to ne. To mi neříkejte, že nějaký jiný let's player má takovouhle smůlu jako já. To je prostě, hej, moje Anetka je úplně začarovaná, nebo já nevím. Ale je to prostě neuvěřitelný. A najednou mu neubírám vůbec nic. Oh my god, bože. Já to nechápu. Hej, no tak. Ta hra si ze mě dělá normálně prdel. Ježíš Maria. Ach jo. To snad není možný ani. Bez epiku pro změnu, jak jinak. Ale dalo se to čekat. Pohodička. Ježíš Maria. Lilliput. Var, na tom si smlsnu. Tak pojď.
Dneska je opravdu takový akčnější díl, protože si tady sundáme Gnom a Liliputa, teda aspoň doufám. Co, frére? Chceš jít sám? Půjdeš dobrovolně, nebo na to mi mám použít ještě 69 houbiček? A nebo nic? Nebo se na to mám třeba úplně vykašlat? Jak to, že mi ubíráš tolik, když jsi var a já vary nemám rád? Teda vlastně mám je rád. Mají strašně hezký epiky. Zkusíme to takhle, třeba budu mít takhle větší šanci. Ale bude to zase bez epiku, úplně jasně, a na bossovi tady dostanu, můžete hádat co, za 3, 2, 1, teď! Ano, hledli ty, vy co jste řekli, že dostanu náhrdelník z Vánoc naštěstí, tak jste uhodli správně. Já si totiž už mím předpovědět budoucnost a úplně to přesně vím. A teď ono, jestli to tam potom fakt bude, tak já se asi zblázním. A proč jakoby ten Liliput nechce umřít, můžete mi to někdo sakra vysvětlit? Oni určitě chtějí, abych si tady vytočil ještě něco na prstýnek. Ne! Teď jsem už myslel, že zase nebudu mít na tu věc, co si hodlám koupit, to je úplně, u mě úplně standardní, ale tak co, že jo? Co jako, vy neznáte prstýnky na obratnost, nebo jako co, hoši? Obratnost 371. To upřímně vůbec nechci. Obratnost, bože, dejte mi tam obratnost na ten prstýnek. Dělají si ze mě srandu už, nebo já nevím. Oni prostě mají ze mě srandu, nebo já fakt nevím, jakoby, jo? Výdrž. Výdrž, obratnost. Obratnost 347, to je zase zrovna taková úplně k ničemu, ale já ji musím koupit prostě. Tak. Aspoň jsme si trošku prodloužili elíky do 22.4. a do 13.4. Gnom Liliput. A zase o takový kousíček prostě nepadne, že jo? Proč ne? Lilipute, umři, ti říkám. Mě normálně úplně tečou nervy z toho, že ho nedám. A že si tady zase na něm vymlátím 100 hub a prostě nepadne. To prostě není možný. Hej, jak to, že mě neubírám ani půlku života? Teď já mu ubírám čím dál tím míň a míň. To není dobrá cesta. Lilipute, děláš si ze mě srandu. Kouzelné tlačítko F5 a na S12 maďarsky bychom si mohli dát questíka. Hele, klíček. Krásně, paráda. Tak co, Lilipute, posledních 10 hubek, já to vidím, že padneš. A jestli ne. Dobře, nepadneš, protože jsi prostě malej, vychcanej, pidi hajzlík, mini hajzlík. Umřeš už konečně, nebo ne? Tak jo, ještě 50 hub. A potom konec. Konec houbování, protože on je prostě zmetek, který nechce a nechce padnout. Tak pojď, bič. Come on, come on! Víte, teď mu neubírám třeba vůbec nic. A teď je to var. Dal jsem předtím průzkumníka, který byl jenom o 5 levelů horší jak ty, kámo. A jak to, že mi dává, jak to, že ho vůbec neblokuju třeba, teda nemisuju. Poprvý. Já bych sem ho měl pořád vyhýbat, ale víte? To je prostě průzkumník. Sefa asi zapomnělo, co je to průzkumník. Teď jsem mu bral poprvý míň a jinak je to pořád strašně slabý, strašně slabý. Tak jo, zkusíme ještě. Hele, já to normálně tady chytím infarkt, protože tohle už je fakt moc. Tam už nebylo vidět ani červený normálně, já jsem myslel, že už padnul. A potom jsem si uvědomil, že vlastně nepadnul. Ej, tak to lol. Oni si pak ze mě chtějí dělat srandu, ne? Oni chtějí, aby jsem chytil infarkt. Nebo mrtvici, nebo já nevím. Co tady z toho můžu mít? Ještě někde mi to začalo bojovat. Padneš nebo ne? Protože mě nehorázně štveš.
Ale řekněte mi, jestli má Denis stejnou smůlu jako já, anebo prostě jemu to na 20. pokus padne a zbyde tak málo životu jemu a ne tomu jeho protivníkovi, jako u mě třeba tej Lilliputovi a před chvílí tam tomu cirkusákovi, nebo jak se jmenoval ten týpek dementní. 8 hub. Tak pojď. 4, 3. 2, 3. 2, 1. Cero. Nic. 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 Dobře, padne příště, už na to nemám nervy. Já se s vámi pro dnešek loučím, mějte se a čau. Čus, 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 čus.